Ahoj, jmenuji se Majka, já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na STB 1. Máme pěkný matchmaking, jedna artinka, za mě dobrá mapa pro STBáčka, mobilita, deprese, chápeš, to jsou všechny jako věci, které tomuhle stroji určitě, ale určitě svědčí. Když se podíváme, tak tady dotyčný, ten nám pyšný, dvoumi znáčkami naděle. To je samozřejmě dobrý. Tady Ebr, tak jsme zkusili hned jednu po něm, takovou reprezentativní. Bohužel teda neměla svůj cíl. Nicméně, zatím si myslím, že by nás tady nemuselo úplně nic ohrožovat. Ale, kdo pak se nám tamhle zjevuje? Typy. Dokonce tady teda rychle přifrčil Ebřík, tak mu tam posíláme dozad. Bohužel teda tím hítem, ale to hítá jsme si určitě připravovali na toho typa, kterýho možná i tady stíhneme krásně do toho boku. Jenomže tahle ta rána neprošla, možná kdyby tam bylo to APčko, těžko samozřejmě říct, Artinka to po nás zkusila, panáček vyzkoušel, tamhle zalezlej baťáček, takže pojď, myslím si, že vůči němu máme asi jako lepší pozici. Tahle teda minulá, tak zkusí to tam znova fréra, tentokrát mu tam posíláme do ksichtu 442. Tak, frér zkouší, hele, nejsem si jistý, jestli bych chtěl s baťákem takhle střílet na STBáčka v Haldownu. Myslím si, že frér bude smutný za pár vteřinek, ale aha, OK, beru to zpátky. Už jsem chtěl říct, že náš šár, že jo, s tou devítkovou škodovkou, že tam na něj vlítne, ale naopak, nám tam přijíždí docela slušná farmička, takže první buček. Ještě krásně s trečínem, dobrý den. Tak, frér teda čumí na nás, na 6 cinkačka, takže my máme druhou šanci a posíláme teda druhou dobučku. Je sedmička, se toho vůbec nebojí, takže tam dostává nakropeno. A my tady čekáme, až budeme mít možná lepší záběr. A ne, tahle rána nebyla úplně úspěšná. Baťák tady zkouší střílet to KPZ to vedle nás, ale my jsme si tam na něj krásně takhle posvítili. Easy peasy. A když se podíváte na tu minimapu, tak na tom středu, kromě toho typa, nikdo není. Tady zkouší 2.7.7, která by samozřejmě těma hitama mohla být úspěšná, ale navíc teďka nám rozbil dělo. Zkusíme znovu, pojď, jako trefili jsme, ale bohužel neprobili. I je 7 se dostala docela dost daleko, tak tady zkusíme další ránu, ale KPZ to vedle nás je docela úspěšný, takže to je pohodičkový. Tak, Artinka si nás zatím nevšímá, takže to je úplně easy peasy. Jsme tady zatím v sejku, Fred se tam snaží nějakým způsobem sidescrapit, ale dělá to dost hloupě, takže mu tam dáváme 405 i s trečínem. Baťák se snaží ujet a my mu posíláme jednu na cestu. Žádný takový kamaráde, škoda, že to KPZ toho tam ještě nestačilo trefit. To by se samozřejmě jako velice dobře jako povedlo. Tady nám to bohužel spadlo do těch pásů. Je sedmička, teď nevím jako, jo, asi se na nás snažil koukat, ale tady krásný zápal do toho boku. Fred se to snažil doměřovat, ale úplně mu to nevyšlo. Takže možná si ještě jednu tadlo teda přestřelila. Ty naši tam zatím na ně nějak jako nepušujou. Tak chápu, no, je tam E50, možná ten šár někde, tak je sedmička, zkouší, dotahuje, my taky, a znovu jsme netrefili, jako, dámy a pánové, na to, že střílíme nějakých 300 metrů, další rána, která nebyla úplně úspěšná, ale KPS se to už to nevydrželo, a jede si pro něj, to znamená, že tu je sedmičku krásně jakhle vytáh, a my už můžeme ho nabombit do toho boku, Fred se zastavuje, posílá tomu KPS tu, a nice, dobrá prásička. Je sedmička teda zneškodněna. Ale co nesvítilo? Foch, kamaráde. Tohle je dost drzý, já bych se možná malinko i bál, že někdo bude na tom balkonku, ale nikdy musíš riskovat proto, aby si měl úspěch. Takže my samozřejmě jdeme riskovat, jdeme naproti tomu šárovi. Bohužel jsme se teda spotli. Tak zatím to nevypadá, že by po nás někdo mohl jako střílet. Dobře, tak ten šár nakonec tu ránu našel za 440. Tak E50, uvidíte, že už to vzdávají, tady bychom mohli zkusit, pardon, tak tady bude jednoznačně rána na toho šára, takže dobrý den, tahle rána nebyla úplně jasně doměřená, takže tady samozřejmě velká škoda, možná teď bychom mohli zkusit típnout a povedlo se, E50 tam zaujímá samozřejmě pozici, za defování, ale my se tady jdeme podívat, že jsme krásně mohli takhle mít dobučku 55, tak se právě teďka děje, asi bychom mohli sejnout ještě jednu, ale on se schovává za tu veku, takže je na čase nakrmit i tu veku do toho boku, tam je easy peasy, kluci samozřejmě zmatený, zkusíme tam jednu slapici, velká pravděpodobnost, že tahle ta rána prošla, obrovský.
60 pečko tamhle. Nikoho nevidíme, 60 pečko nevidíme, fušák je teda tamhle. Veka to po nás zkusila. Tak ale my zase přijíždíme do pozice, kde by to pro nás mohlo být easy peasy. Navíc tady Bůček se nám ukázal. 430 se přišla poměřovat. Naši si tyhle tu ránu netrefil. Možná dá pusinku, my mu tam ale posíláme. Nevržel, tak my jsme mu dali jenom ramem. Ajajajajajajaj, nepříjemná záležitost, potřebujeme to samozřejmě zatáhnout, protože nechceme dostávat do té veky, takže tady posíláme do vaničky, no a standard nám pomohl. Porně. Tak, tamhle ta veka, ale čumí mu jenom věžička, on není úplně sympatický, ale pokračujeme dále, nebojíme se toho, máme tam přes 6000 damage, ale ta veka nás samozřejmě, hosky jsme ho teďka trefili za tý jízdy, snažíme se samozřejmě tancovat tak, aby nás nemohl trefit, no a mezi tím ho teda kolegové vypli. Tady ještě plný leopard, to chceme, to chceme, takže pojď. Nazdar kámo, zkusíme s trečínem, povedlo se, 410 trečíno, Fred teda používá opravy, Artinka mu tam posílá, samozřejmě díky DPMku, tohle není dobrý, Veze to teda měla buď to asi jenom jednu, protože tu druhou jsme teda nedostali, a že tady stihneme jednu ránu do toho Leoše. Ej, tak naštěstí se to teda vyhrálo, nebo ne naštěstí, ale jakože easy peasy. Ke konci, právě díky tomu, že jsme měli ty hápka, tak jsme je tady mohli vytradovat. Možná některé hápka nebyly úplně jako chtěný, že bychom jako darovali, aby jsme se jako mohli přestřelovat. Některé rány byly zbytečné. Možná tady možná i malinko štěstíčko, že třeba ten vzor měl jenom jednu ránu, že nás tam nakrmil za těch 529. Každopádně 7600 viditelných. Věřím, že tam ta slepice určitě jako proběhla. Na to se tady společně podíváme. Dva kilíčky, hele, STBáček za mě peckový. No a my se jdeme podívat, jak tohle vypadá na papíře. Má tam za to emečko, takže samozřejmě gratulace, zase spoustu tanků nahitovaných a největší damážos. Suma sumárum teda 7914, takže tam ta slepice proběhla. Hele, necelých 8k je samozřejmě velice krásná práce. Už je velice krásná. Vedle nás ten kanone, jsem nastřelil skoro 4-6, to je taky hezká práce. U nich ten Leopard, je pravda, že jejich tým byl dost jako... Jak bych to řekl, nechci říct hloupej, ale podle mě byli jako zatažený, my jsme dokázali přejet samozřejmě, takže úplně nebyli na pozicích, kde by je člověk očekával, vím si, že ten Taj byl prostě na tom středu úplně sám, kluci, že tam ta 55, ta veka byli prostě tam zalezlí na těch dunách, to je podle mě jako velice špatný. 36, 26, 21, OK, hele, samozřejmě viděli jsme, víme, jak se umí samozřejmě STBáček a jeho dělo chovat. Tohle bych řekl, že bude jenom drobný do mínusu. No a máme tam kolik? 10700 expů. Dámy a pánové, děkuji moc krát, doufám, že se vám to líbilo. No a budu se na vás ještě asi příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego.